Pěkný den všem. Dovolte mi, abych vás přivítala na tiskovém briefingu ministra školství, mládeže a tělovýchovy Roberta Plagy a ministra zdravotnictví Jana Blatného, a to tedy k dalšímu rozvolňování v oblasti školství, k dalšímu tedy návratu žáků do škol. A o úvodní slovo už bych poprosila pana ministra zdravotnictví Jana Blatného. Dobrý den. Jak vyplývá z údajů protiepidemického systému, tak od minulé středy se naše země nachází v rizikovém skóre, které odpovídá úrovni rizika číslo 4, a proto zítra na jednání vlády budeme navrhovat, aby od pondělí došlo ke změně, k přepnutí celé naší země z úrovně 5 do úrovně 4. Jak jsme ale opakovaně avizovali, tak nejedná se o robotický systém, který by sám o sobě řídil autonomně celé tyto změny, ale je potřeba se dohodnout na tom, jakým způsobem budou tyto změny aplikovány, a zde má právě přístup naprosto definovaný a přesně definovaný ministerstvo školství. Já bych poprosil pana ministra, aby vám jej sdělil. Děkuji za slovo, dámy a pánové. Tak já jsem předně rád, že situace je natolik dobrá, že se můžeme v rámci protiepidemického systému posunout do té další úrovně, ale tak, jak tady padlo při našem posledním vystoupení společném 11. listopadu, kdy jsme oznamovali s dostatečným předstihem návrat žáků prvních a druhých tříd a škol speciálních zpátky do školského systému, tak ten systém nefunguje jako robot, to znamená, že na konci toho má být kvalifikované rozhodnutí ministerstva zdravotnictví a ministerstva školství, a z pohledu školství je to specifické v tom, že je potřeba, aby při těch změnách a návratu velkého počtu žáků do škol byl dostatečný čas na přípravu těch škol, aby to rodiče i ty děti věděli dostatečně dopředu. Právě proto dnes před vámi stojíme a já teď mohu oznámit, že ve stupni 4, tak jak jsou popsány ty dílčí změny, respektive ty podrobné změny v oblasti školství, tak k tomu návratu dojde ke dvou datům. Od středy 25. listopadu, to znamená za necelý týden, se vrátí prezenční výuka závěrečných ročníků a čtvrtých ročníků šestiletých oborů vzdělávání v konzervatoři na středních školách. Stejně tak, a odpovídá to prioritám, které jsme jako ministerstvo představili před několika týdny, se vrátí zpět prezenční praktické vyučování a praktická příprava ve skupinách do 20 žáků, respektive studentů. Pokud si vezmete ten důvod, tak všichni ředitelé škol, ale i ti studenti samotní říkají, že společně s tím jarním výpadkem je toto jedna z oblastí, kde každé další zpoždění je velikým handicapem v tom vzdělávání u těch maturitních, respektive závěrečných ročníků, ale samozřejmě i ta praktická výuka je nesmírně důležitá. Proto byla ve školských prioritách a proto také se ten provoz ve stupni 4 vrací od středy 25. listopadu. Rovněž od středy 25. listopadu vstoupí v platnost ta opatření pro vysoké školy, to znamená, vrací se k laboratorním a dalším skupinovým aktivitám vysoké školy. Poslední ročníky vysokých škol se vrací k praktické, laboratorní, experimentální a umělecké výuce. A tyto poslední ročníky zase mají omezení, že to může být maximálně po skupinkách 20 studentů. Rovněž se vrací v život realizace individuálních studijních plánů studentů doktorského studia na vysokých školách. Pokud situace, tak jak se od ní dnes bavíme, a která umožnila návrat prvních a druhých tříd ke včerejšímu datu, tak je potřeba si uvědomit, že základní školy, ale nejenom základní školy, ale většina našich ředitelů a učitelů skutečně je v situaci, kdy zavádí XT rozvrh, ta výuka je nesmírně náročná, patří jim za to samozřejmě poděkování nejenom mě jako ministra školství, ale předpokládám, že především rodičů, kteří tváří v tvář těm webkamerám vidí, jak náročná, a těm úkolům vidí, jak je náročné poslání, povolání učitele. Ty základní školy proto, aby měli čas se připravit na ten stupeň 4, kde se vracíme k tomu, že celé první stupně budou navštěvovat školy,
Zároveň přicházíme k tomu, že v turnusovém systému, to znamená po jednotlivých týdnech, se budou tam střídat i druhé stupně základních škol. Proto jsme po konzultacích a na žádost a se souhlasem asociací a řady asociací ředitelů základních škol a řady dalších ředitelů přistoupili k tomu, že návrat tedy v té oblasti základního školství a nižších stupňů víceletých gymnázií bude od pondělí 30. listopadu 2020. Častokrát se ptáte, nejenom vy, ale především občané, na to, jaké bude fungování základních uměleckých škol. A ve stupni 4 jsem představoval, že bude možné, aby se základní umělecké školy vrátily k té výuce jeden na jednoho. Datum rozhodné pro ně je samozřejmě, je to organizačně méně náročné, takže datum rozhodné je 25. listopadu, takže i základní umělecké školy, jazykové školy, případně zkoušky se vracejí do toho režimu podle stupně 4 toho školského psa, od středy 25. listopadu. Znovu opakuji, jsem velmi rád, že k tomu může dojít. Samozřejmě platí i ve stupni 4. režimová opatření, to jsou roušky po celou dobu vyučování, časté větrání a další hygienické standardy, které doprovázejí tuto epidemii. Naprosto chápu rodiče a děti, že to berou jako omezující věc, ale prosím, je to nezbytné, je to jedno ze zásadních opatření, které mohou snížit ten výskyt viru v populaci a proto je nezbytné, abychom ho všichni společně strpěli. Děkuji. Tolik tedy od obou pánů ministrů, já také děkuji a nyní už je samozřejmě prostor pro novinářské dotazy Česká televize. Klára Bazalová, Česká televize, můj první dotaz zní, jestli tento postup bude pravidlem, že Česká republika se ocitne v nějakém jiném stupni a školy se budou otvírat ještě za určitý čas v jiných termínech, jestli to nebude působit nějaký zmatek, jestli to bude předvídatelné. A pak bych se chtěla zeptat ještě na konkrétní případ, když rodič posílá své dítě do školy bez roušky, ale záměrně, ne ze zdravotního důvodu, zkrátka z přesvědčení, a podle výzkumu je takových lidí v populaci asi 10%, tak jak přesně by škola měla postupovat? Má ho poslat domů, bude mít neomluvenou hodinu, nebo co má škola v takovém případě dělat? Tak pokud začnu vaším prvním dotazem, tak naopak, to, že vycházíme vstříc té realizovatelnosti, tak tu situaci zpřehledňuje. Pokud posloucháte, a já se velmi snažím naslouchat ředitelům škol, ale i rodičům, tak potřebují čas na přípravu. Představte si, že je potřeba organizačně nachystat celou tu výuku. Takže to pravidlo, které platilo před návratem dětí 18. listopadu, platí i teď a bude platit i nadále, je, že školy vždy dostanou dostatečný čas na to, aby se na ta rozvolňující opatření připravili. Dost na tom, že v těch situacích, kdy jsme museli šlapat na brzdu, ať už na jaře nebo teď na podzim, je to ze dne na den, ale pokud zapátráte v paměti, tak ministerstvo školství bylo jediným rezort, který nastavil na začátku rozvolňování na jaře vlny po 14 dnech a s výjimkou uspíšení speciálních škol tak na těch vlnách nic neměnil. Tato předvídatelnost těchto kroků a jejich načasování a zároveň zaslání těch informací školám je nezbytnou podmínkou. Takže za mě to, co děláme, že to nenaskakuje automaticky, ale že to oznamujeme s dostatečným předstihem a zároveň odchází na školy materiály a jsou jim k dispozici naše koronalinky, tak je zpřehlednění systému, zvýšení jistoty a také zvýšení možnosti nachystat se na tu výuku řádně na těch školách, jak organizačně, tak personálně. K té druhé otázce, já to vnímám tak, ale když tak nechám vyjádřit i pana ministra zdravotnictví, ale z mého pohledu nošení roušek není nějaká svévole ministerstva školství. Zároveň upozorňuji na to, že i v Německu a v dalších zemích je to věc, která je běžná a znovu říkám, je omezující, ale je nezbytná. A to, ta povinnost nošení roušek vychází z mimořádného opatření ministerstva zdravotnictví. To znamená, není to nějaký výmysl ve školách, je to obecně platné. A porušování mimořádného opatření ministerstva zdravotnictví platí v celé společnosti, tedy i ve školách. Takže není to jenom na poznámku, je to samozřejmě jako zásadní problém, protože tam musí být v tomto režimovém opatření musí být to opatření dodržováno a v případě těchto žáků si dovedu představit, že jim škola, pokud zapomněli, tak nabídne, pokud je ten problém zásadnější, tak je to překračování mimořádného opatření ministerstva zdravotnictví.
Já to jenom krátce doplním, obecně ještě jenom uvedu k tomu, co jsme řekli předtím, že toto všechno, co jsme zde připravili a představili, je něco, s čím my půjdeme v pátek na jednání vlády a všechno se to stane tehdy, jestli s tím vláda pochopitelně vysloví souhlas a věřím, že se to opravdu tak stane. K tomu konkrétnímu dotazu stran roušek zopakuji to, co jsme si říkali už mnohokrát od jara, že moje rouška chrání tebe, tvoje rouška chrání mne, platí to určitě i pro děti a já bych moc poprosil právě proto, že víme a víme to i na datech z českých zemí z první vlny tohoto onemocnění, že jsou to právě roušky a rozestupy, které mají význam, tak bych moc poprosil všechny rodiče a všechny děti, aby po tu dobu, pokud je to opravdu potřeba a teď ta doba nastává, aby pomohli si navzájem a aby vyšli vstříc. Děkuji. Ne, to jsem právě řekl, že poznámkou to asi nevyřešíte. To znamená, je to ohrožení bezpečnosti těch dalších dětí. Ta pravidla platí pro každého. Znovu, jak říkal pan ministr Blatný, ten základní apel, neustále je vládě vyčítáno, že nevysvětluje, tak já zde vysvětluji, že je to jednak povinnost a jednak, že to je záležitost, která je vědecky prokázána, že pomáhá. Takže já to obrátím a znovu budu apelovat na všechny občany. Můžeme jim poskytnout studii, můžeme jim poskytnout video, které jasně ukazuje, že k tomu šíření při rouškách nedochází, zpracované španělským deníkem El País. A já bych to obrátil pozitivně. Prosím všechny rodiče, aby skutečně respektovali tato pravidla, protože pokud něco pomůže zkrotit tuto epidemii, tak jsou to pravidla. Takže já prosím rodiče, aby žádné dítě bez roušky do školy nechodilo. To je moje odpověď. Děkuji. Další dotaz ČTK. Pokud se podíváte na školskou matici pro čtvrtý stupeň, tak toto opatření, ta skupinová výuka u těch laboratorních a klinických platí pro poslední ročníky. Pokud dojde k posunuté situace, tak samozřejmě v těch dalších stupních, tak jak říká školská matice, už se počítá s větším rozvolněním, ale to si musíme ještě počkat. Děkuji, další dotaz. V současné době byla aktualizována takzvaná strategie testování, která byla včera poskytnuta laboratorní skupině a oponována. A v brzké době by měla být i finálně uvolněna, bude potom k dispozici i na webu ministerstva zdravotnictví. A jednou z věcí, o které teď končí diskuse, je takzvané sentinelové testování, které by zrovna ve školství mohlo být velmi užitečné. Určitě se nicméně nebude vztahovat na malé děti a bude se zaměřovat především na pedagogy. Princip sentinelového testování je takový, že v populaci, ve které je daná choroba rozšířena rovnoměrně, což naše populace je, vyberete určité vzorky škol a na tom teď spolupracují obě dvě ministerstva a tam vyberete reprezentativní vzorek, který následně otestujete. To je schopno podat informaci, která by měla být výpovědní pro tu danou oblast. Takže toto se připravuje, ale protože je to potřeba zajistit všechno tak, aby to logisticky dobře fungovalo, tak se určitě nejedná o něco, co by začalo v tomto nebo v příštím týdnu. Plánujeme využití odběrových míst páteřních nemocnic v kombinaci s nějakými mobilními týmy, ale toto bude všechno upřesněno. Děkuji. Další dotaz. Český rozhlas. Váš Lepová, Český rozhlas, dobrý den. Já bych se chtěla zeptat pana ministra Blatného právě na nové testy Olomoucké univerzity. Ty dostaly certifikát, tam mohou být použity do ostrého nasazení. Ty jsou rychlejší a spolehlivější než PCR testy. Začnou se v Česku používat, existuje tady ta možnost a mohly by třeba nahradit ty antigenní testy právě pro testování ve školách? Já jsem teď úplně nerozuměl vaší otázce, o jaké testy. Olomoucká univerzita má nějaké nové testy, které jsou údajně spolehlivější a rychlejší než PCR testy.
Já vám asi v tuto chvíli neumím odpovědět na tuto informaci, protože máte informaci, která je detailnější, než mám v současné době já. Obecně je potřeba, aby jakékoliv testy, které budou používány, odpovídaly senzitivitě a specifitě, kterou po nich požadujeme, což je zmíněno i v dokumentu Evropské komise, která se snaží sjednotit používání antigenních testů. Takže vždycky, když se objeví něco nového, a určitě se toho objeví i mnoho nového, se tím budeme zabývat, ale nyní vám na tuto otázku neumím odpovědět. Dobře, a další můj dotaz ještě směřuje na třetí stupeň, protože Praha vykazuje velice dobrá čísla v porovnání s republikou. Už od 7.11. by tady vlastně mohl podle PES platit třetí stupeň. Je možné, že se do těch jiných nižších stupňů budou někdy v budoucnu přezazovat právě jenom určité regiony? Kdy se třeba bude to rozvolňování právě řešit regionálně? Určitě to nebude v úrovních 3 a vyšších, a jestliže nebo až se dostaneme do úrovně 1 a 2, tak podle toho, jak se bude ta situace vyvíjet, znovu zdůrazňuji, PES není robot nebo automatický pilot, je to jenom zdroj důležitých informací, tak tehdy si to umím představit, ale zatím jinými slovy do Vánoc si nemyslím, že by se tak dělo. Já děkuji a poprosím ještě dotazy k tématu tiskové konference. Vzhledem k tomu, že nám zbývá posledních pár minut, tak bych opravdu poprosila o tématy ke školství. Moc děkuji. Prima. Šimotele s jiným primarním, aby se ještě zeptala na to dvoustupňové rozvolnění pro ty školy. V ideálním případě by ten stav 4 pro Českou republiku začal platit tedy v pondělí, pokud jsem správně pochopil. Následně ve středu by bylo rozvolnění pro školy v tom prvním stupni a potom další pondělí ten druhý stupeň pro ty první stupně základních škol, je to trochu zmateně řečeno, ale tak. Nebylo by prostě lepší určit jedno datum, kdyby se rozvolnilo vše, aby to bylo přehlednější? Já jsem řekl a znovu to rád zopakuji, že jsme nad tím, které datum je nejlepší, vedli debatu s asociacemi ředitelů škol a i s řediteli jednotlivých škol. A skutečně, když si vezmeme, že v tuto chvíli jsou první a druhé třídy zpět ve školách a že se tam má zavádět turnusová výuka a zároveň těm školám musí teda čas na přípravu, tak z toho vychází datum 30.11., protože 23., aby turnus, který má být týdenní, začal v pondělí, 23., když je dnes čtvrtek 19., tak není dostatečný čas na přípravu a byl by v rozporu s tím, jak jsem dlouhodobě deklaroval a dlouhodobě se choval jako ministr školství s tou předvídatelností těch kroků v rámci rozvolňování. U posledních ročníků středních škol, když se bavíte o tom, jaká je priorita, jak v podstatě každý den chybí, tak na středních školách, kde v tuto chvíli žádná výuka neprobíhá, tak po konzultacích jsme schopni, když zhruba ten týdenní rozestup je potřeba k té organizaci, tak to zavést od té středy. Skutečně si myslím, že tím, že jsou to dva různé stupně, to znamená, jsou to střední školy versus školy základní, tak těch problémů s tím načasováním je tam minimum a hlavně jsou to podněty z terénu, na které my reagujeme a tak by to mělo být. Já to ještě jenom doplním o to, že ta tabulka vlastní by to umožňovala tak, jak z ní vyplývá, to znamená i dříve, ale nemá smysl dělat nařízení, která nejsou v praxi realizovatelná a proto si vážím přístupu ministerstva zdravotnictví, které se chová maximálně zodpovědně ke svému rezortu a snaží se to načasovat tak, aby ti, kterých se to bude týkat, to mohli zrealizovat. Moc děkuji a děkuji také vám za účast. Vzhledem k tomu, že zde už má být další briefing, tak musíme končit. Moc krát děkuji a přeji krásný den. Na shledanou. Díky, na shledanou, hezký den.